Ahoj, vítám tě u druhého videa. Dneska budeme povídat tady takhle zevnitř, protože venku prší a tak mi nezbývá nic jiného, než nahrát mluvení tady vevnitř. Většina lidí si myslí, že jejich problém je motivace, že nejsou dost disciplinovaní, že nevydrží. Ale realita je mnohem jednodušší a možná nepříjemná. Tvůj mozek se nezmění, pokud neumíš vytvořit správný stav soustředění. Fokus, respektive pozornost, není o mindsetu. Je to biologický nástroj, se kterým se dá pracovat jako s ostatníma věcma. Je to úplně to stejné, jako když v posilovně chodíme, trénujeme biceps a postupem času se biceps zesiluje a sval roste. Sice nejsem neurovědec, ale dlouhodobě sleduju výzkumy, které se snažím převádět do reality. Do tréninku, do disciplíny, do každodenního života. Protože gym jako takový, respektive chození do posilovny, může být jako taková malá laboratoř. Hodí se mi to právě teď, abych to vysvětlil na gymu. Máme tady začátek prvního tréninku tohohle videa a hnedka na něm se můžeme mě zasmát, protože jsem si zapomněl boty na cvičení doma. Tento trénink jsem začal zibama s dopomocí, a to proto, že klasických zibů ještě neudělám 8 v kuse, proto většinou využívám tady podobnou mašinu k tomu, aby mě pomáhala ze spodu a zvládl 8 až 12 zibů v kuse. Jako druhý cvik půl workoutu jsem zvolil stahování té kladky, aneb anglicky lat pull down. Ještě jsem neřekl, ale vlastně celý tenhle druhý trénink je o tom, že tahám věci k sobě. Trénink předtím, co byl v minulém videu poslední, ten jsme končili tréninkem push, kdy většina cviků bylo tahání věcí od sebe. V tomhle tréninku věci přitahuji. Další cvik tohoto tréninku je face pullover. Snažím se táhnout loktama dozadu a přitáhnout prostředek kladky ke svému čelu. Tady už přítahy k sobě, tenhle cvik je víc na spodní záda oproti předchozím, které byly víc na vrchní záda. A je potřeba si v rámci pull D odjet i trochu těch spodních zad. Tady se mě ještě jednou můžete zasmát za mé zapomenuté boty. A už budeme dělat přítahy bicepsové na kladce. V čem je tenhle cvik lepší než třeba přitahování jednoruček, tak je to, že tím, jak dáváte ruku dozadu a napínáte ji dorovna, dokážete udělat daleko větší extenzi bicepsového svalu, než třeba při zvedání jednoruček ve stoje. No a když jsem končil tady tento trénink, tak jsem si řekl, že ještě nemám bicáky dobře protažené
a šel jsem si je doničit zvedáním tady tohohle S-baru, tak se říká tady této tyčce, kterou jsem zvedal takhle s podpěrou. Dělal jsem si 3 série po 8 opakování. Tyčka má 10 kg, na každé straně 10 kg, dohromady 30 kg, čili 15 kg na každou ruku. A teď zpátky k povídání. Spousta lidí věří, že v momentu, co začnou něco dělat, mozek to začne automaticky přijímat a učit se. Jenže tím, jak stárneme, tak od určitého věku mozek potřebuje signál, že se má něco začít učit. A tím signálem není motivace, je to hluboká pozornost. Stejně jako u série, když jedeš na půl, tak ten sval prostě neporoste. A když se učíš na půl, tak mozek se nemění. Když se opravdu soustředíš, v mozku se dějí konkrétní biologické procesy. Zvýší se alertnost, zúží se pozornost a mozek začne označovat určitá spojení jako důležitá. Jinými slovy, fokus, čili pozornost, není jenom o pocitu, je to chemický podpis mozku, co mozek říká tvému tělu. Tak a tady jsme opět v Bushido gymu, v mojem nejoblíbenějším hradišském gymu, který všem doporučuju. A jedeme trénink nohou, začal jsem leg pressem, v tomhle tréninku jsem si odjel ještě full body trénink s tátou, kdy když jdu cvičit s tátou, tak dělám si svoje cviky, které ten den potřebuju. Tento den to byly nohy, poté jedu full body workout, takový lehčí s tátou, pro mě lehčí, pro něho vlastně naplno. A potom, co ho dokončím, tak se vracím k těm cvikům, které v rámci mého plánu mi ještě chybí. Jeden z těch cviků bylo tady tohle zakopávání v leže, kdy na každou nohu jsem si dal 15 kg a první jsem takhle zakopával vždycky levačkou a pak pravačkou. Málo jsem mluvil o sériích, vždycky dělám jednu sérii lehkou na zahřátí svalů a proto jedu 3 až 4, většinou 4 série a snažím se, abych každou svalovou partii zatížil 8krát v rámci té série. Někdy je to 12krát podle toho, jak mě to zrovna vyjde, ale chci, aby tam bylo to rozměří 8 až 12. Tady jsem si odjel tu jednu nohu a hnedka jsem vlastně přešel na druhou, na pravačku a jel jsem do selhání. Pokud si vzpomínáte na mé poslední video a viděli jste ho, tak tam jsem zmiňoval tady tento stroj na cvičení lítek. Tady jsem si teda nevšiml, že se někdo chystal a dával tam ručník před můj telefon a asi si oni ani nevšimli mého telefonu, že se natáčím. Ale myslím si, že na ukázku toho, co jsem myslel těmi cviky na lítky s pomocí, tak tohle ukazuje dost. No, už máme čistý záběr, takže přesně takhle jsem to myslel. Tento trénink jsem ukončil rumunským deadliftem. To je mrtvý tah, kdy nezapojete tolik nohy, nejdete tolik do dřepu. Co to udělá? Nezatěžujete tolik kvadricepsy a hamstringy, ale víc vaše glutes, to jsou vlastně svaly na zadku, a spodní záda. Taky tyčku obouma rukama držím nad matem, místo jednou rukou nad matem a druhou pod matem, jak u klasického mrtvého tahu. A teď opět povídání. Je to podobné, jako když jedeš těžkou sérii. Moment, co se opravdu soustředíš, snažíš se zvednout, teď dávám příklad bench pressu, který mě tady tak napadl, tak se ti občas může stát, že třeba přestaneš vnímat hudbu v posilovně,
konverzace ostatních lidí, telefon a soustředíš se čistě jen na ten výkon. A to je přesně to, co myslím hlubokým soustředěním. Možná nejvíc underrated věc, která ovlivňuje tvoji pozornost, jsou tvoje oči a způsob, jakým tvé oči používáš. Možná nejvíc underrated věc, která ovlivňuje tvoji schopnost soustředit se, jsou oči a jakým způsobem je používáš. Když přimhouříš oči a zaměříš se třeba na 30 sekund na jedno místo, na které se pečlivě soustředíš, tvůj mozek se přepne do režimu výkonu. Naopak, když oči rozšíříš, zkus se někdy před sérií, nebo třeba před prací, nebo před nějakým taskem, na který se opravdu potřebuješ soustředit, zkus se zadívat na 30 sekund do jednoho místa, zúžit oči, nevnímat telefon, nevnímat ruchy a čistě se jen soustředit na to dané místo. A nechci říkat, že máš manželku, která podniká, která měsíčně si Tady už jsem Maxi Fitness v Praze. Naschvál jsem ten začátek nechal zesílený trochu, protože gym podle mě není jenom o práci, ale když si jdete takhle zacvičit, tak jako já jsem byl cvičit s mým velmi dobrým kámošem Hanzem z výšky, tak je to o tom, abyste si udělali srandu a to cvičení si zpříjemnili. Moc rád jsem, když se mnou některý z mých kámošů chodí cvičit a ten trénink si pak užívám trošku jinak. Možná ho nejdu tak tvrdě, ale jak můžete vidět na mých záběrech, tak vlastně během celého toho tréninku jsme kecali, sdíleli jsme zážitky, protože jsme se dlouho neviděli a byla to i taková sociální událost, kterou, jak říkám, jsem si fakt hrozně užil. Jinak tento trénink jsem měl upper workout, začali jsme bench pressem, poté jsme opět přitahovali kladku. Hans říkal, že se chce zaměřit na prsa, tak potom jsme šli tady na fly deck, motýlek, jak se tomu říká v češtině, myslím. A celé cvičení jsme ukončili dvojkombinací zdvihu na bicák a v supersetu s military pressem. Teď zpátky k povídání. Mozek nevydrží hluboký fokus celý den. Funguje v cyklech, zhruba 90 minut intenzivního soustředění a potom potřebuje pauzu. A když ti fokus spadne, není to lenost, je to biologie. To nejzajímavější ale je, že samotná změna mozku se neděje během práce, děje se během spánku. Ve dne vytváříš signál, v noci probíhá upgrade systému. Proto můžeš mít perfektní trénink, perfektní produktivitu, ale pokud ignoruješ regeneraci, mozek nemá kdy tu změnu uložit. Lidi si často myslí, že disciplína je vlastnost osobnosti, že někdo ji má a někdo ji nemá. Ale možná je disciplína jen schopnost držet pozornost díl než někdo jiný. A tím se mění tvá identita. Pozornost jde totiž natrénovat. Tělo a mozek jsou součástí jednoho velkého systému. A malé momenty hlubokého soustředění můžou dlouhodobě změnit směr, kterým se vydáš. Nejsilnější lidi nejsou ti nejvíc motivovaní. Jsou to ti, kteří umí vyvodit stav soustředění, i když se jim nechce. Ať už budu zmiňovat atlety jako David Goggins, Tiger Woods, Roger Federer. Jedna věc, která je všechny spojuje, je jak pracují s hlavou a se soustředěním. A to mě přivádí na myšlenku, kterou bych tohle video rád uzavřel. A možná gym vlastně není místo, kde budeš jenom svaly, ale je to hlavně místo, kde budeš svůj mozek. Let's go!